když nám bude zeleno. Samota, samo to, skrze mě, nad myšlenkami zaznamenávám dráhu toho nejpodivnějšího hmyzu, protože přimáčknout ho na důkaz udělá z fantazie zcela zbytečnou realitu. Jak věrně zaznamenávám, jak moc se prolínám a kam až. A jestli pak se ono prolíná do mě. A kam až. Může příroda přemoci myšlenky? A co když tu není? Co potom? Velkého? Co má možnost mě zredukovat? Rozfoukané čáry z letadel mají docela podobné trajektorie jako housenky. Ani záznam o letu není ověřitelný, vynechává. A co pak s těmi stopami a fotkami? Obnovitelné pocity v žaludku? V ně věřím. Husí kůže, paměť těla. A co s ním asi bude, až tady nebudu? Třeba v lomu? Co zůstane. Nacpeme vám to do poznámek pod čarou. Dějou se kolem mě různé rychlosti a tak obracím hlavu na všechny směry. Zvuky poznané, nepoznané a nepoznatelné. Snad je mi v tom krátkém momentě, kdy zjistíš, že vlastně celá planeta couvá od soumraku do úsvitu a pak zase dobrý. Oddat se a ruze chvíle držet, protože vyblít to by znamenalo zabít tu housenku. A psaný záznam pak jaksi nerozhodně, bez reflexe, vlastně pořád o tom samém, protože naštěstí pořád ještě občas na chvilinku držím. Snad jen příště budu psát oběma rukama najednou. S první hvězdou chvíle se sama analyzuje. Oh yeah. Dnes žádné kameny nepadají.